Tak to je, přátelé, čistokrevný kýč. Prostě jsem si vyjel na kole do obce Stiž. Nic nevidím, až se mi zamlžily brýle. Ale je to teda trapas. To vrzání, co slyšíte, je sníh. Venku je minus 13 stupňů a je tady krásně. Ty vado. Hustotka. Hustotka. No, tamhle jsou dobřany. Jel jsem sněžnou stopou po 4kolce a není to úplně přesně to, co bych chtěl dělat každý den teda. No, je krásně. Super. No tak nic. Panorama a jedeme. Šup a jedeme.